dnešní lekci managementu se budeme zabývat modelem růstu organizací. Tento model je všeobecně v literatuře nazýván Greinerův evolučně revoluční zákon a byl předložen poprvé někdy v 70. letech panem profesorem Greinerem, který je dnes ještě žijícím, narodil se v 1933 a stále působí na Harvardské Obchodní škole. Grainerův zákon neboli evolučně revoluční nám předkládá poněkud jiný pohled na vývoj organizací. Zabývá se spíše životním cyklem firmy a jejími problémy v průběhu zvětšování a navyšování produkce. Na předloženém grafu rozlišujeme několik etap. V první etapě je to tzv. podnikatelské stádium v té evoluční fázi. Zde je velmi důležitá osobnost a představa, představa zakladatelů nebo zakladatele. Lidé jsou většinou nadšenci a já si troufám tvrdit, že můžeme použít i jakýsi počeštění název hobbysté. Jsou sjednocení stejnou myšlenkou, která pochází od toho zakladatele, který má představu o tom, kam by jeho firma měla s jejich pomocí jít. A věci se dějí v podstatě za, pohodu, za pochodu ad hoc. Důležitou roli zde hraje improvizace, intuice, určitá radost, z určité míry hektiky. A takzvaný tvůrčí chaos, ten tvůrčí chaos jsme si převzali z těch teoretiků, zejména Josefa Schumpetra, který o tom mluví ve své, své teorii. Vše, co máme, je ten dobrý nápad toho zakladatele a ochota investovat v podstatě neomezené množství času. Velmi důležitý je optimismus všech zúčastněných a zejména dobré vztahy mezi nimi. Ve druhém stádiu už se nacházíme ve stádiu řízení. Už jsme překonali první krizi, krizi managementu. Zde samozřejmě firma roste, roste prostřednictvím počtu zaměstnanců i zákazníků, nárůstá nám množství dat a množí se nám taky řídící akty a nařízení vedení firmy. Zesložituje se celá situace, věci nejdou řešit ústní dohodou a volným řízením, tak jako doposud, a ještě stále přetrvává improvizace. V tomto stádiu, v této etapě, je orientace na vnitřní prostředí firmy, Vyskytuje se zde potřeba standardizovat jednotlivé postupy, vytváří se systém a do něj jsou zařazovány jednotlivé postupy a činnosti. Umožňuje se předvídatelnost tady těchto procesů a důraz je již nyní kladen na efektivitu. Zde se tvoří také kontrolní mechanizmy s podporou informačních systémů, který je nezbytný pro jejich zvládání. Je velmi důležité zálohovat data a firma se profesionalizuje. Přicházejí tedy profesionálové managementu bez většího angažmá k firmě. Oni mají pouze smlouvu, že musí naplnit to, co jim zakladatel nebo majitel té geniální myšlenky toho podnikání specifikola ve smlouvě. A doslova do si troufám tvrdit, že nejsou ochotní takzvaně pro firmu položit život. Vzrůstá vnitřní nespokojenost, protože ti zaměstnanci, někteří jsou tam už od začátku e, firmy, u takzvané staré gardy je velký pocit ztráty nadšení, e, ztráta tvůrčí atmosféry. Je patrná sentimentalita vůči minulosti a u nových profesionálů, zejména těch manažerů, taky nespokojenost s tou improvizací a s matkem, který tam už v úvodu byl nastolen. Systemita systemizace, kterou vytváří najatý management, nám vytváří pocit ztráty autonomie těch lidí, kteří tam pracují a dochází k velmi významné byrokratizaci života ve firmě. Systém začíná svazovat všechny zúčastněné a je potřeba se více otevřít směrem ven z firmy. Vůči zákazníkům, hledání benchmarků pro další efektivnější řízení v tom jednotném ekonomickém prostředí, ve kterém se firma pohybuje. Vše díky tomu nelze uřídit, a je potřeba uh, pracovat na delegování činností, a opětovně opětově se začíná zvýrazňovat role intuice a kreativity. Ve třetí etapě, kdy už máme tady tu uh, krizi toho řízení zvládnutou, přecházíme do stádia delegování. Zde se posiluje velmi významně role marketingu. Je kladen velký důraz na systém. Pravidla se přesouvají na nižší úrovně a přebírají jejich tvorbu oddělení. Jejich pracovní náplní je potom být systematický a vytvářet ty systémy i pro ostatní v rámci firmy. Ve čtvrtém stádiu dochází ke koordinaci těchto činností. Pod nich se stává institucí, je kladen velký důraz na kontrolní činnost, což samozřejmě přináší další zmnožení byrokracie, papírování a uchovávání dat, dochází k formalizaci činnosti a k té žádoucí kýžené koordinace. Předchozí období delegování vnáší do té firmy určité zmatky, lidé si zvykají velmi pomalu a postupně. Vzniká neorganizovanost a znovu chaos. A doslova bychom to mohli charakterizovat tím známým příslovím levá ruka neví, co dělá pravá. V, této, v tomto stádiu koordinace dochází ke standardizaci procesů a postupů. Je tady patrný určitý segmentalismus a opouzdřování na jednotlivých pracovištích. Dochází ke snaze vyloučit nepředvídatelné okolnosti, což je podstata strategického řízení a není příliš ádoucí. Musíme zajistit, zajistit přizpůsobivost podniku okolnímu prostředí. V tom turbulentním prostředí je to velmi závažná a mnohdy nezvládatelná situace. Ve stádiu koordinace Existuje také spokojenost s existujícím statusem quo, s minulými úspěchy a v souvislosti s nimi i nacházení nových příležitostí. To, jak je co uděláno, čili cesta, je nejméně stejně důležité jako to, co je uděláno, čili cíl. Ve stádiu koordinace dochází taky k uzavření se, Mnohé týmy, jednotlivci nepřijímají kritiku, jsou hrdí na vlastní produkty, jak z celé firmy, tak i produkty těch dílčích činností. Nepříjemné informace zvenčí jsou filtrovány anebo rozmělňovány a není jim věnována bohužel velká pozornost. Občas se vyskytuje až zvrácená hrdost na vlastní produkty. Ve stádiu kooperace je patrné otevření se ven, to už je páté stádium, zákazníkům i trhu, i dovnitř, to znamená vnitřním zákazníkům, chcete-li zaměstnancům, a dochází k obnovení života schopnosti firmy. Tvoří se nové sny a vytváří se nebo přeměňuje se, koriguje nová vize podniku. Jde o posilování silných stránek organizace. Ve stádiu kooperace taky dochází k obnovení energie a ducha firmy. Ta energetizace je velmi důležitá a duch firmy vytváří kulturu a z toho i úspěchy v důsledku kvalitního nastavení. Je kladen velký důraz na rozvoj zaměstnanců. A důraz na inovace všeho druhu, to znamená jak postupu, tak samozřejmě i produktu. A v souvislosti s tím logickým završením je podpora týmové práce. Na závěr, prosím, mě dovolte prezentovat růst organizací prostřednictvím té grainerové křivky, která se vyskytuje v prostředí malých a středních podniků, tak jak byla doslova v klinickém výzkumu patrná v malých a středních podnicích. Jak je vidět v tom zeleném rámečku kulatém, jde v podstatě o zmapování prvních tří Grainerových krizí, které postihují malé a střední podniky, přičemž nechci říct, že tyto fáze následující, čtvrtá a pátá, eventuálně další, které jsou jenom předpokládány, neexistují, ale ještě nebyly podrobeny tak kvalitnímu e, výzkumu.